Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. Významným bodem každých tanečních jsou takzvané prodloužené. V Klatovech probíhají současně dva kurzy. Na první prodloužené jsme navštívili jeden z nich. A tak jsme se nyní vypravili za tím druhým. Taneční kurzy v Klatovech pořádané městským kulturním střediskem jsou v plném proudu. Tak jako na první prodlouženou i na tu druhou jsme se přijeli podívat s kamerou. Tak svým způsobem máme dvě třetiny tanečních za sebou. Dnes máme druhou prodlouženou, kde si zopakujeme skoro všechny tance až na jeden. Ten jeden je ukryt, to je brazilská samba. A tam se chystáme do Brazílie a do Rio de Janeiro příští lekci. Takže to je ten poslední taneček. No a dneska taky vystoupí tady dětský kroužek, který pracuje zde pod městským kulturním střediskem, takže jsou to takové děvčátka 7-8 let, takže je takový program pro hosty připraven a já věřím i ty, kteří se přišli podívat, že si s námi zatančí a že strávíme příjemný večer. Hudební doprovod po celý večer zajistila skupina muzik Josefa Kolorose. No a co nás ještě čeká? Čekají nás svým způsobem tři lekce. Jedna karnevalová, to je taková atraktivní lekce, pak je taky zajímavá stolování a catering, to znamená, tam si povídáme, jak se chovat v restauraci a co čím jíst. No a pak je závěrečná opakovací lekce, no a pak už je ta klasická závěrečná. Chcete vědět, co zajímavého se děje ve vašem okolí právě nyní? Jsme tu pro vás, vaše televize Film Pro. Jenom vás zdravíte posledat pusu televize Film Pro. Vysílání je zcela zdarma, snadno ho najdete i na internetu. Sledujte v počítači i mobilním telefonu www.filmpro.cz.